Já vás zdravím, přátelé. Momentálně jsme v obci Sloup, hnedka u Moravského krasu. No a pár minut odsud je rodinný dům, na který se společně budeme podívat. Jsme právě na okraji obce a nacházíme se tady na pozemku, který má přes 800 metrů čtverečních. Je rozdělený na dvě fáze. První, tady máme zahradu, a druhou, kde stojí dům s garáží. Dům byl postavený v 50. letech s přístavbou, která je zhruba o 30 let mladší. Máme tady zároveň i garáž, do které můžeme vjet přímo z komunikace. Dům je určený ke kompletní rekonstrukci a s šikovným architektem určitě vymyslíte skvělé řešení, jak ho zrekonstruovat. Jedná se o samostatně stojící rodinný dům, postavený z poctivých pálených cihel. Je částečně podsklepený, má dvě patra a přístavbu. Dispozice je řešená momentálně jako 3+1, ale do budoucna by ji šlo určitě rozšířit. Pokud se vám dům v tomto nádherném prostředí líbí a myslíte si, že by mohl být i vaším novým domovem, ozvěte se mi. Rád vám jej ukážu a pomohu i s případným financováním. Tak brzy na viděnou.